Dnes jsme se rozhodli strávit den u klasické přímořské zábavy. Díváme se na show delfínů, lachtanů a dalších zvířat. Delfínní show samozřejmě jako vždy nesklamala a dokonce se zdálo, že se jim předvádění před obecenstvem líbí. I tučňáci se prezentovali tak, jak se patří. V celém areálu nechyběly prezentace papoušků, leguánů i oblíbených opic. A teď už se jen potěšit dlouhými krky plameňáků, jedno foto s lachtanem a může se jít domů.